Čau, my jsme Slza, tohle je náš nový pořad, kam si zveme hudební hosty, se kterými vždycky zahrajeme nějakou písničku, která pro ně něco znamená. A dnešním hostem je Eva Salvatore Burešová. Tak já jsem na Beyoncé vyrostla a je to vlastně můj jako idol, takový hnací motor, protože mě baví, že všechno, co dělá, tak jde do toho naplno a nikdy se její show neopakuje. Prostě nikdy jako nezažiješ, že by i třeba i hudba byla stejná. Ona i ty svý starý pecky jako vždycky udělá nějak, to obnoví, takže ta aranž je prostě úplně jiná. A hlavně veškeré ty velké písně, co jsem jako zpívala vždycky, nebo na nějakých soutěžích, nebo na nějakých akcích, tak to by většinou byla jako Beyoncé. Já se hrozně ráda vracím těm starým deskám, těm starým věcem. Úplně moc jako si nerozumíme v těch nových věcech, co vydává. Ty nové věci, to úplně jako není můj šálek kávy, ale tady tyhle ty jako starý věci, já mám hrozně ráda. A tuhle písničku, když jsem byla mladší, tak jsem to nějak jako nechápala, nic mi to neříkalo. A nedávno jsem měla v autě a slyšela jsem jí z rády a jsem si říkala, tyjo, a jo, tam je úplně všechno. I když je to vlastně základní, jako jenom jedna plus jedna jsou dva a ty vlastně, když jsi zamilovaný, tak jenom cítíš vlastně moc dobře, jako co tím chtěla říct, a tak jsem si to chtěla sama kluci zaspívat. Děkujeme, ulidíte. Jsi naučili, že nám musíme.